Dobrý den, dámy a pánové. Já bych se v dané problematice rád vyjádřil z pohledu zákoníku práce. Od nového roku, od 1.1. zákoník práce stanoví, že mzda za práci, příplatek ve výši 25% za tuto práci a nebo náhradní volno za práci přes čas nenáleží, pokud bylo ve mzdě sjednáno výše s přilnutím k této práci přes čas. Já chci říct, že tato úprava je pro práva zaměstnanců nepřijatelná. Ukázalo se, že v drtivé většině případů tato výše nedosahuje takové mzdy, kterou by jinak zaměstnanec obdržel při poskytnutí standardního příplatku ve výši 25%. A je to tak tato úprava v rozporu s mezinárodní úmluvou Mezinárodní organizace práce, článek 1, číslo 1 z roku 1919 této úmluvy, kdy se stanoví, že mzdová sazba za práci přes čas by neměla činit méně než obvyklá sazba zvýšená o 25%. Nejen to, že tato úprava je v rozporu s touto úmluvou Mezinárodní organizace práce, ale je dle našeho názoru i v rozporu s článkem 28 listiny, kde se stanoví, že zaměstnanec má právo na odměnu za práci a ta odměna by měla být spravedlivá, což v tomto případě není. My navrhujeme změnu tohoto článku v tom smyslu, že tato možnost sjednání mzdy s přihlednutím ke práci přes čas bude možná jenom u vedoucích zaměstnanců a nebude tak možná u zaměstnanců standardních nevedoucích. Myslíme si, že u těch běžných zaměstnanců tato úprava v podstatě je navíc v této krizové situaci jenom přímým návodem na bezplatné zvýšení rozsahu pracovní doby a že toto ustanovení se v podstatě v velké míře bude zneužívat. Proto jsme navrhli zmíněnou úpravu. Děkuji.